Dobré ránko, dobré ránko, no alebo skôr nejaké to po obede. Vraciame sa opäť k zaklínačovi, vraciame sa, nazvime to pomerne pohnutej situácii, ktorá ale nemá s hraním vôbec nič spoločné. A tak si dajme teda trochu odreagovania. Nachádzame sa na brehu. Na brehu sa pred nami nachádza, okrem tej baby, čo nám tu minule do toho drobet mudrovala, na brehu sa nachádza aj nejaká zelená ženština. Tak si s ňou ideme rovno pokecať. A jáda. Vítej, bielovlasý bojovníku. Zdravím tě. Normálně bych tě hned pozvala ke společné koupeli, ale teď to bohužel nejde. Co tě trápí? Promluvme si. Akčná to baba, hneď společná koupel. Kdo jsi? Jsem Najáda, vodní nymfa. Sloužím paní jezera. Říkala jsi, že máš nějaké potíže. Hrozivé. Ztratila jsem svůj tyrkysový náhrdelník, když jsem se byla koupat za měsíčního světla. Byl to dárek od paní jezera. Kde jsi se byla koupat? Obvykle se koupu v jezeře tady na pláži na ostrově. Ale toho večera jsem plavala v říčce nedaleko vesnice. Bohužel teď se tam pod vodou kroutí utopenci toho ohyzdného Zefíra. Kdo je to Zefír? Kdysi to byl nejslavnější vizimský zloděj. Dokázal se pohybovat tiše a hbitě jako vánek. A byl docela hezký. A teď? Zahubila ho jeho vlastní chamtivost. Utíkal kanály s pytlem plným lupu. Nedokázal se udržet na hladině a utopil se. Teď je z něj topivec. Ale staré zvyky mu zůstaly. Pořád krade? Jistě. Jsem si jistá, že to on mi ukradl můj náhrdelník. A vždycky ho chrání ostatní utopenci. Podívám se po tvém náhrdelníku. Oh, děkuji. Jsi úžasný. Nemám zlato, abych ti zaplatila, ale mám pár drobnůstek. Třeba se ti některá bude hodit. Dohodnuto. Počkám na tebe na konci pláže. Na hladině se krásně odráží proměny měsíce. Jak najdu toho Zefíra? Myslím, že když zabiješ dost utopenců, najde si tě sám, aby zjistil, co se děje. Pamatuj, utopenci se objevují jenom v noci. Kde najdu utopence, které musím zabít? V noci se potulují tady na pláži. Když si od rybáře půjčíš loďku, budeš se moct dostat na ostrov. Tam jich vždycky pár je. Taky by ses mohl podívat v řece u vesničky. Zbohem. No dobre, takže v podstate vieme toľko, že by sme mali prepátrať na tú nočnú krajinku. A teda pokiaľ možno ešte v noci. Že mali by sme to zobrať pekne jedno po druhom. Takže vlastne sem. To bude asi tá loďka, ktorá sa dá použiť k ceste na ten ostrov. A čo tam je? Nejaký kráv alebo čo? Uvidíme. To musel mať rovno za chrbtom. Toto bude asi tá rybárová matreč.
Ak nie, že by som bol nejaký zlodej, ale nechávať to takto vonku je čistá provokácia. Aha, tu sú nejakí asi utopenci, takže si ich ideme pozrieť. Áno, sú tam. Aha. Okay. Výborne. Konečně přestaneme utíkat. No, to je těžká otázka. Jaskyňa. No, to si zatím zapamatáme a ideme pokračovat v tomto queste. On je limitovaný vlastně tím, že musí být splněný v noci, sice ještě iba prvá polka noci. Ale treba mať na pamäti, že teda ako si... Wow. Dobre, takže toto je v pohode. Teraz si ideme od rybára vypýtať loďku, čo bude asi celkom zaujímavé. Kto vie, či niečo za to nebude chcieť. Tu je. Buď zdrav, ty jsi král rybář, že ano? Prečo práve král? No, jak se tu tak rozhlížím? Já jsem zaklínač. Nejsou v jezeře nějaké nestvůry. Amfisbeny, vášky, žiritvy, ne? Ani želva dračí? Rozumím. V jezeře je bezpečno. S tebou je teda rozhovor. Viděl jsem u jezera Fata Morgánu hezkého města. Mohlo by to být zaplavené město. Nemám pravdu? Bydlí tam rybo ocí. Jak s nimi vycházíte? Už jsem kdysi podobný případ řešil. Mohl bych vám pomoct. Promluvím si s oběma stranami a pak se uvidí. S Bohem. Zajímavé, ale ještě jsme se chtěli opýtat na tu loďku. Můžu si půjčit tvoji loďku. Děkujeme. A chlast sa hodí na lektvári samozrejme, takže
Určite si poslúžime. Trpasličí špiritus, to není len taký hociaký chlast, to je, povedal by som, vyššia trieda. Tak poďme. Celkom pekná krajina, keď sa tak vezme aj v noci. Som zvedavý, ako to bude vyzerať ráno. Kam to ideš? Sem. A vezeme sa. No dobre. Aha, tu sú nejakí utopenci. Týmto smerom toho veľa nie je, zjavne, iba ohnisko. Utopenci, fajn. Nie, to sme zrovna nechceli. To sme tomu dali. No nič, tak posilujeme. A tuto vidíte, milé deti, prečo si treba pekne sejvovať. Všetko, čo robíte. Dúfam, že som si tým nepodžubal dokončenie tejto úlohy ešte túto noc, pretože predsa len tie plavby a toto je perfektné. Tak šup rýchlo naspäť. Toto sa môže stať iba mne. Ach jaj. Občas sa proste darí. Tak. Ideme na týchto krásavcov. Jak sme ich rýchlo vybavili. Určite, že nejaké tie potvory sa hodia. No, zjavne sme to splnili. Môžeme sa pozrieť, či tu náhodou ešte niečo nebude. Čo? Pani jazera, wow! Tak ideme si pohovoriť za samotnou paňou jazera. Aha, tu je. Takmer im nevidno.
Vítej, Geralte. Odpusť mi, paní, ale nepamatuji si tvé jméno. Protože ho neznáš, ale já znám tebe. Z vyprávění. Předem tě upozorňuji, paní, že Marigoldovy balady jsou hodně volná interpretace událostí. Tedy přesněji řečeno, jsou to naprosté keci. O tom vím, ale můj zdroj informací je spolehlivý. Znám tě z vyprávění jedné přítelkyně zdaleka. Mořské víly Šínes. Mořské víly? Ano, co tě na tom tak překvapuje? Myslíš si snad, že mořské víly nemohou cestovat? Nebo že snad nemohou mít přítelkyně? Co ti Šínes řekla? Vyprávěla mi o tom, jak si varoval knížete Aglovala před konfliktem s obyvateli podvodního města Is. Díky tobě a tvým přátelům se lidé s rybolidmi z Is navzájem tolerují. Potěšující. Doufám, že tady je všechno v pořádku. Šínes se zmínila, že jsi bystrý. Zorientuješ se sám. Promluv si o tom s knězem rybolidí a tím, jemuž říkají Julián. Kdo jsi? Říkají mi paní Jezera. Ten umluvený rybář je tvůj sloužící. Sloužící není hezké označení. Jsem žena a žena potřebuje muže. Pochopitelně proto, aby jim měl kdo zajišťovat obživu a bezpečí. Aha. Kdysi mou čest a cnost bránili zástupy rytířů v nablízkaných zbrojích, ale to už je dávno. Teď mám jenom svého ubohého, nemocného krále rybáře. Paní, co se stalo s těmi zástupy v nablízkaných zbrojích? Za všechno může legenda o svatém grálu. Moji odvážní rytíři, netuším proč, v jistém okamžiku svého života nabyli přesvědčení, že musí vyrazit na arcivážný úkol. Tvrdili, že je jejich osudem nalézt svatý grál. Víš, Geralte, problém je v tom, že nejsem všemocná. V souboji s osudem nevyhraji. Všechny mé pokusy, kdy jsem se těm nešťastníkům snažila ukázat správnou cestu, byly k ničemu. Řekl bych, že grál nikdy nikdo nenašel. Přesně tak. Znáš legendu o grálu? Ztratil jsem paměť. Promluv si s poustevníkem, který hlídá hroby těch odvážných pátračů. Dokáže tě unudit k smrti, pokud mu dáš šanci, ale legendu o grálu zná dokonale. Navštívím ho. Jestli se sem vrátíš a řekneš mi, že musíš vyrazit na arcivážnou výpravu, zjistíš, že dokáže být hodně nepříjemná. Paní, prý jsem zemřel a zase ožil, ale ztratil jsem přitom paměť. Dokážeš mi pomoci? Znám místo, odkud ses vrátil, a vím, že ses nevracel náhodou. Nejdřív mi ale zodpověz jednu otázku. Věříš v osud? Ha. Svůj osud si tvořím sám. Věřím, že si při vyslovení těch slov uvědomuješ, jakou mají váhu. Zavrhuješ vliv osudu a tak rozhoduješ sám za sebe, zodpovídáš za všechny své skutky a volby. Ty dobré i ty zlé. Tak budiš. Máš silnou osobnost. Jsem si jistá, že jednoho dne opět najdeš sám sebe. Jelikož chceš sám určit svůj osud, nebudu ti tedy dávat žádné další rady. Ale věz, zaklínači, že máš mé požehnání a mou náklonost. Děkuji, paní. Měl bych ještě jednu otázku. Ano. Zbohem. No, to nám toho až tak moc nepovedala. A urobíme to asi tak, že ideme na tých zostávajúcich utopencov. Ešte máme asi polku noci, takže... No. Uba. No a teraz by sme si mohli zapnúť... Á, identitu mi upgradela.
mohli by sme si toto zapnúť. Aha, je to zapnuté, takže v podstate stále za červenou šípkou. Sice tu je nejaká zákrutá, tak snad to bude správny smer. Ne, to čo je? Viverna. Ďakujeme. To to bol, že v podstate to tu slalomuje okolo toho potoka či rieky či čoho. Nazvime to, že relatívne využívaná hospodárska krajina. A čiže tu dá kde. Aha. Jedina. Tuším, že tu bude nejaký pseudoproblém, ale... Aha! Geralte! Marigolde. Jak ses sem dostal? Teleportem. Já taky. Teleportovala mě Triss. Náramné dobrodružství, ale vždycky jsem si to chtěl vyzkoušet. Ona tě teleportovala. To musela mít hodně špatný den. Neodpověděl jsi mi na otázku. Nenechal jsi mě domluvit. Řekněme, že mě zachránila před polibkem smrti. Jestli nelžeš, tak to možná použiju ve své nové baladě. Docela se mi tu líbí. A Triss říkala, že bychom tu měli počkat, dokud princeznu nepřejde chuť podříznout ti krk. Jsem pro. Pověz mi něco o tomhle místě, pokud možno v próze. Hezká oblast působí takovým kouzelným dojmem. Vesničané vypadají šťastní. A co teprve vesničanky? K věci, Marigolde. Bude svatba. Starostovic Aliny s Juliánem, bohatým obchodníkem z Koviru. Pak jsou tu rybolidi. A co je nejdůležitější, Alina se stará o Alvina. O našeho Alvina? No, pokud nemá dvojče. Marigolde. Ano, a Triss vlastně prosila, abys na něho trochu dohlédl, protože po něm jde i někdo jiný, nebo tak nějak. Ještě něco? Nemyslím. Půjdu do hospody. Třeba tam potkám nějakou pěknou holčinu, která mi trochu zvedne náladu. O, klasika. Takže mali bychom jíst. Mali by sme ísť pozrieť tých... ...topencov. A kde sú? Prečo mi zmizla šipka? Aha. Dobre, čo takto, že vyliesť potom z tej dediny? Kade? Aha. Tak to nejako. Aha, tu sú. Chlapci, ako som rád, že vás vidím. A, je tu ten.
Ten je nejaký popredelý odolný. Hračka, to čo je pre pána? To nejaké nové obludy. Tak si to asi radšej savneme. A. Aha, tak to treba silným štýlom. Uha, tak to je dosť odolná obluda. Ty kokso. Oxo, tak toto bolo prvutké. To vôbec nebolo pekné. No a ideme teda naspäť za najádou. Čiže ono je to tak vlastne, že automapka nám v dedine nefunguje podľa všetkého. No a potom, keď si pokecám s najádou, tak si pôjdem pokecať s rybárom. Myslím, že sa celkom blížime ďalšiemu levelu a v princípe by som naozaj nebol proti, lebo vidím, že tie požieračky napríklad dosť málo hoblili, keď sa do mňa pustili. Čiže mal by som rieborné štýly asi trošku zušlachtiť. Tá malá tam čo poskakuje? Asi. Hej, je to jednoznačne ona. Tak kde? Vtuším. Našu zelenú slečnu. No, tak sa dobijeme. Hej. Aj keď možno toto nie je zrovna znamenie, ktorým nejako výrazne chceme disponovať, poďme za ňou. Jak tam sedí? Promluvme si. Našel jsem tvůj náhrdelník. Úžasné. Teď k tvé odměně. Můžu ti dát knihu o rybolidech, runu, anebo pokud budeš chtít, vyléčím ti zranění vždy, když za mnou přijdeš. Uha, asi tu runu.
Knihu som už asi videl. Chtěl bych zemskou runu. Zemská runa. Dar pro skutečného bojovníka. Děkuji. Ještě něco pro tebe mám. Vezmi si tu rudou stužku. Je to amulet chránící před utopenci. Na památku. My už mali. To teda nefungovalo. A tuším som postúpil. Takže rovno využijem tu najší ohníček. No a teda zjavne potrebujeme pridať na bojových štýloch. Hlavne by som povedal, že asi na hromadných. Aha, tam sa už vyššie moc nedostaneme. Lebo to domykalo vyššie skupinové štýly a to by sme potrebovali už toto. Ale zmenený metal. Regenerácia energie. Fúha, tak to nám zatiaľ moc nepomohlo. Poďme na to takto teda, že skupinové budeme upgradeovať. Ale je to všetko? Čo tak ešte? Aj tie, povedzme rýchle. Dať na nejaký level. A teraz s tým skupinovým dvihnúť zranenia. Zásah, mlin. To pekný bonus. Takto. A poďme teraz na bronzové talenty. Už veľa nemáme. To je komplet, toto je čo? Čiže protivník musí byť oslepený, no to zatiaľ asi sa nekoná. Tak niečo reálnejšie. To musím byť ja zranený, to je vždy také, čo neradi dopúšťame. Dobre, tu nemáme nejaké také alternatívy. Vplyvom alkoholu, no to asi nie. To je čo? Krátenie opitosti? Na to máme lektor. Takže poďme na znamenia. Toto je plné bronzákov, aj toto je plné bronzákov. Toto je plné bronzákov. To nie, a toto... Je, tak ešte tu by sme mohli dať. No dobre, tak už tie bronzové pomaly ani niekam dávať. Asi takto, no a poďme na lektuári. No a tu máme jeden veľmi dôležitý lektuár, a to hnev Kikimori, ktorý nám pridá jednu z mutácií. To je vlastne podobné ako tu na bola duša pekelného psa. A ako bolo čo ešte. Toto sme dali tuším. A ešte ten vlkodlačí hnev, ale keďže sme nechali žiť. A zrak chiméry, to bol tiež mutagen, keďže sme nechali žiť Vincenta, tak vlkodlačí hnev sa samozrejme nekonal. Čo sa týka ostatných lektvárov, ako sme na tom? Plastovičky ešte máme 4, mačky 3, tak dobre, zatiaľ variť nemusíme. Ale môžeme z tohoto všetkého ostatného narobiť bielých čajkáčov.
A to je kvalitný, takže tento. Výborne, to už máme tých tackov viac ako dosť a ešte s to. No a to by stačilo, toto je dosť kvalitný alkohol už sám o sebe, takže ten nemusíme nejako modifikovať. No, takže momentálne sme na tom celkom dobre. Dáme si teda tie dve hoďky meditácie. Čiže nebudeme strácať veľmi veľa času. Toto je pekné. No čo, máš niečo ešte? Promluvme si. Zbohem. Tak nemá nič nové. A keďže nemá nič nové, tak môžeme ísť pozrieť zase toho rybára, keďže pani Jazera povedala, že si s ním máme pokecať. On už je vonku. Tak to je iný borec. Aha, není veľmi zhovorčivý. Takže ten Julián je vlastne v dedine. Dobre. Ešte by sme si mohli prehovoriť tu nás tým veľkňazom ryboľudí. Keď sa na to pozriete, tak vlastne tá svätyňa obsahuje fotku pani Jazera, teda fotku, pardon, sochu pani Jazera. Teší mne, Geralt. Tvému jazyku nerozumím. Ja mluvit vaším jazykem, dobrá. Evidentne. Ty pokleknout před paní, my mluvit. Ty nepokleknout, muset být... My nemluvit. Rozumím tomu dobře. Že mám složit hold paní Jezera. Tak být. Tak to je bez problémov, je to kočka. Dobře. Jasné. A to je... To je vážený 12-ročná, no v tomto facelifte 11-ročná hra. A treba k tej grafike ešte niečo, akože na čo? My mluvit. Osrandy. Jak řekneš zaklínač po vašem? Witchmolol. Bol. Zagmolol. Bul muset být. Bul. Nebul znamená bul. Pitomec. Dobrá. Zatím jsem zagmolol bul. Tak být. Nějaká práce pro chlapíka, co to umí s mečem? Kulpul. Lidi, velký nepřátelé, rybolidi. Najímat vysoký zaklínač, aby zabíjet rybolidi. Ty najít ho v kryptě. My chtít lidi milovat, ale lidi plavat v naše voda. Jiný zaklínač? Tak být. On nemít rád ghoula v krypta. Promluvím s ním. S Bohem. Zaujímavé. No moment, predsa nie je rovnakú dohodu. Oni ho najali proti ryboľuďom
predsa mňa najali ryboľudia, nie proti ľuďom, ale v podstate, aby som to ukľudnil. No dobre. Takže situácia je aká? Situácia je taká, že vlastne by som mal nájsť zaklínača v krypte. Pekne. Takže v podstate ešte toho Juliana by som mal nájsť. No, skúsme to takto. Toto bude možno bližšie. Aha. No, skúsme teda tú kryptu. Nie je to cestou do dediny, takže do dediny aj tak musíme. Ešte moment, ešte jednu vec urobím, tam boli tí elfy a nejaká jaskyňa. Takže by som schválne ešte išiel pozrieť tam, možno sa niečo zaujímavé dozviem. Kde to len bolo? Tu... Aha. Ne. Věčný tulák. To je můj osud. To je. Ale tu je ta jaskyňa, jasné. To je. O, pekné. Táto jaskyňa fakt mala portál ako portál, že fyzikálně to celkom sedělo. Vrátím se do Šedých hor. To jsme se veľa nedozvěděli. Bohuviel, to je tá, čo mi už spomínal Marigold, že mu dala tú lknu. Zaujímavé. Tak to Bohuviel. Vítej, Geralte. Vítej, elfko. Už si mě nepamatuješ? Spousta času uplynula od našeho setkání na konci světa. Ztratil jsem paměť. Jmenuji se Toruviel. Jsem ráda, že tě zase vidím. Já také. Proč přicházíš? Zmínila ses, že už jsme se setkali. V dolu Blatana, dolině květu. Je to jedno z nejkrásnějších míst na světě. Tehdy jsem darovala Marigoldovi loutnu. Hraje na ní doteď. Setkání s tebou ve mně něco změnilo. Kdysi jsem lidi nenáviděla, všechny bez výjimky. Tvá slova ve mně zasela zrno nejistoty. Později ve válce při vší té nenávisti a zabíjení pochopila jsem, že to není správná cesta. To jsem rád. Já také, zaklínači, já také. Můžu ti nějak pomoci? Ano, mohl bys nám pomoct. Jak vidíš, jsou mezi námi ranění a hladoví. Vyjednávání s vesničany nedopadlo nejlépe. Chápej, čest je to jediné, co nám ještě zůstává. Co pro tebe můžu udělat já? Mohl bys nám koupit trochu chleba. Samozřejmě, že ti dám peníze. Tady máš 20 orénů, mělo by to stačit na 5 bochníků. Brzy se vrátím.
No dobré. Geralt, ani mě nepřekvapuje, že tě tu vidím. To jsem já, Chiridon. Pamatuješ si na mě? Chiridon? Koukám, že ne. Měl jsi asi jiné starosti. O, ranu do hlavy. To je fakt, Geralte. A vidíš, co z toho vzešlo? Chaos, žádná asimilace. Makáš jako šroub, platíš daně a pak přijdou pogromy. Hospodu ti zapálí nad hlavou, sotva stačíš utéct. Holt, je těžká doba. Rád tě vidím. Co tu děláš? Stejně jako ostatní, baštím bobule a sním o svém místě na zemi. Zkus dělat něco jiného. Partizánský boj není sranda. Zkoušel jsem, ale lidi mi prostě nedovolí žít, jak bych chtěl. Čas opovržení, nic dobrého nás nečeká. To jsme už někde počuli. Potřebuješ pomoc? Nechci žádnou almužnu. Chápu. A co kdybychom si zahráli kostky? Proč ne? Bez tak nemám co ztratit. Iha, tak profík. Tak to můžeme zkusit, ale asi som to mal ešte predtým savenúť. Toto by nemuselo byť také zlé, len on tam má šestku, ktorú môže ponechať. Musím ju herónuť. Ojca. No. Au. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, to asi nechám. Ukáž. Au. Sakra. A čo už? Cítím, že se blíží smrt. Jiný prorok. Mám hlad. No a čo s tím spravíme snad? A kde je ten elfský remeselník, čo zmizol a zdrhol? No? Proč tady vlastně hníjem? To je veľká jaskyňa. No, potom ju preskúmam, keď sa vrátim. Lebom. Vrátim sa do Šedých hor. I chlapče možno moc nepomôže. Lebo ak je to ako v tomto svete, všade je to rovnako na hovno. Wow, celkom pekné ráno. Kedmil Vakten. Zdravím. A ty jsi? V čase války jen málo kdo dbá o krásu a harmonii. Snažím se, aby krásy na světě nechybělo. Tvořím předměty podle přání zákazníků. Ty jsi řemeslník? Řemeslníci vyrábějí užitečné předměty. Krása mé práce by dokázala probudit mrtvého. Ty jinak fandíš. Vidím tu více elfů. Ano, utekli jsme z Vizimy. V jeskyni jsou nemocní a ranění. Jestli chceš, promluv si s naší velitelkou Toruviel. Nemáte problémy s lidmi v okolí? V téhle zemi vládne paní Jezera. My a jen Cejdhe to dokážeme vycítit. Díky její auře jsou lidé lepší. Tady jsme v bezpečí. I když jsme slyšeli o střetnutí s rybolidmi. To jsme už viděli, ale další informace se hodí. Kdo je ta paní Jezera? Bohyně této země.
Zaposlouchej se do šumění vědě, šeptání stromů, podívej se na větve kývající se ve větru, úsměvy ve tvářích. Pak pochopíš. Aha. Pochopíš lépe, až ji poznáš. No, už jsme se stretli. Čau. Zbohem. No a teraz asi do tej dediny. Asi okolo tej krypty. Dosť ohnisk tu je, len tak lunochodom. Toto... Cestička ku krypte podľa mňa. To je čo toto? Oh, fledery. Chlapci. Sorry. Ale fledery za dňa. A teda ak sa v hrobke vraj činí zaklínač, tak ako sa činí? To sú zaujímavé otázky. A sme späť. Asi si to savneme. Berengar, tajemný zaklínač a vyvrát. No to mne poser. Konečne som ho našel. Co ja tu sakra dělám? Co chceš? Hledal jsem tě. Chci se tě na něco zeptat. Co pak nehledáš tu slavnou zbroj? Ale otázky počkají, protože za chvíli to bude čarodějnice a pár Brooks. Zvládneš je? Co pak jsem děcko? Ha, jak říkal starý Vesemír, bojuj a uvidíš. Už jdou. Připrav se. Ti skurviseni z Kaer Morhen se postarali, abych byl připravený na všecko. No, asi by som mal dať mačičku, lebo je tu tma. Asi by som mal ísť za ním, ale to dá nekoristiť.
No a ešte aj tá lastovička sa môže hodiť. Aha, kde teraz? A pred nami je. Dobrý styl, ale žádná sláva to taky není. Když děláš půl piruetu, odkrýváš si slabiny. Nemyslím. Ukážu ti to hned, jak se odsud dostanem. Nechci se bavit o šermířství. Chci se dozvědět něco o salamandře. Ty teda neděláš žádný caviky. Víš, proč se směju? Ne. Zaklínačská sebedůvěra se nezapře. A taky neochvějný smysl pro spravedlnost. Myslíš, že jsi lepší než já? Nevím, ale nechci s tebou bojovat. Kodex to zakazuje. Pozor, jsou tu zas. Uložíme. Masakrované telo. Ako fakt. Zase? To byla nuda. Nenechám se zabít pár Brooksama. Radši si promluvíme. Chceš mě nutit? To ne, jen jsem myslel. Protože jsme oba zaklínači, že se nějak dohodneme? Pro mě nejsi o nic lepší než ten podlý magistr. Jenom si možná ještě větší pokrytec. Takže jsi dělal pro salamandru. To jsem neřekl. Sakra. As. As. Elud, to bude nebezpečné, ne? Myslím, že už jsme hotoví. Můžem si promluvit? Tak dobře, ale ne tady. Pojď ven, probereme to u mého ohně. Fajn. Uha. A ešte tam bol ten zmasakrovaný, no asi ideme vidieť. Iš. To bolo tu ďalej, to je zaujímavé. Uhla. No, lebečka, to je pekné. Thank you.
Tam to je východ. Co je tu? Jedna. Požerili? Požerili. Dobre. Tento výlet do hrobky bol zaujímavý. Nejaké body sme získali, nejaké informácie. Stretli sme Berengara teda konečne. Teraz bude asi dosť kritická komunikácia, takže si to možno najprv uložím. Aby sme videli čo ďalej. Že by za ním. A už viem, kam ide. No, tak ešte jeden savík. To som zvedavý, ako dopadne tento dialog. Teď si môžeme promluviť. Tak hezky od začátku. Co máš společného se Salamandrou? Je to celkem jednoduchý. Už je to nějakou dobu, co jsem se setkal s magistrem a ten mi nabídl spolupráci. Teda řekl mi, buď nám pomůžeš, nebo budeš žrát vlastní koule. Připomínali mi zaklínače. Neměl jsem na vybranou, buď s nima, nebo s vámi. Zaklínači ze mě udělali mutanta a magistr zločince. Čili dvojnásobného vyvrhela. Při první příležitosti jsem utekl. Nic ze mě nedostali. Pak jsem přišel sem. Tvrdil jsi, že se špatně bráním. Jo, vůbec si nechráníš slabiny. Toho by si všiml. Máš jednou pokromě. Možná. Tak je to. Kdo s mečem schází? Mečem taky schází. Zmiňoval ses o nějaké zbroji. Co pak neznáš tu legendu? Já myslel, že ji zná každý malý zaklínač. Povídej. Vypráví o slavném bojovníkovi a jeho činech. Je to ještě nudnější než Marigoldova balada o tobě a to je co říct. Ten hrdina prý bojoval v zaklínačském stylu a nosil zbroj. Byl to vážně zaklínač? Kdo ví? To zní zajímavě. Říkali mu Havran. Paktoval se s gnomskými vynálezci, kteří ovládali skvělé technologie. A ti mu v tajných dílnách pod Mount Carbonem vykovali zbroj, která byla silná a lehká. Ideální pro zaklínače. Legendární zbroj. Asi bych si měl zahrát na hledače pokladů. Tak hodně štěstí. Já ji hledám už hezky dlouho. Počítám, že v ní Havrana pohřbili. Neznáš nikoho, kdo by mi o té zbroji pověděl víc? Zdejší kovář je vynálezce a tuhle legendu zná. Nebo zkus elfy. Udělám to. No. Slyšel jsem, že se snažíš usmířit lidi se rybolidmi. To tě sem poslali, abys mi zrušil smlouvu? No dobře, vem si ji. Jakou smlouvu? Tu, co sjednává mír mezi lidmi a rybolidmi. Přišli za mnou obě strany. Já to nechtěl udělat a tobě to bude akorát pasovat do legendy o hodném zaklínačovi. Ty mi závidíš? Jen si nefandi. Lidi jako ty jsou mi úplně fuk. Radši se vrať k věci. Co bych z toho měl? Zvol jednu ze dvou stran a zbytek už se podá. Nevíš, kde bych našel nějakého přátelského kněze rybolidí? U oltáře paní jezera na pobřeží. Občas ho sice zaženou Dagonovi uctívači, ale když počkáš, vrátí se. Aha. No. Ním som už hovoril, takže to je v pohode. S Bohem.
No dobré. A to som ešte zabudol vypiť. Takže za Juliánom by som asi mal ísť. No pekne, tak by som asi mal ísť do tej dediny. Viem, že Berengar už nemá... No. Áno. Zbohem. Nemá význam sa s ním baviť. Takže... No, takto. Som teda blízko k tomu kňazovi ryboľudí. Nemyslím, že by som sa dozvedel niečo nové, ale žiaľ, mám na neho smerovku teraz, to čo je? To vôbec nevyzerá dobre. Takže toto sú tí Dagonovi kňazi, ktorí toho kňaza ryboľudí, a však to sú vlastne tiež ryboľudia, aj terorizujú. To je v každom prípade celkom zaujímavé. Tak poďme za tým kňazom, že čo sa dozvieme. No to tu vyzerá takto za dňa úplne inak a celkom zaujímavo. Kde je chalan? Na ten oltár sa dá niečo dať? Zaujímavé. Dobre, čiže není tu. Jedine ho, jedine chvíľu počkať. Len oplatí sa to? Poďme do dediny. No bude to ešte zaujímavé. Čo tu je Berengar? Bola to zaujímavá noc, v každom prípade.
nějakého Juliana by som mal stretnúť. Chtěl jsem na ostrov, ale ten mrzout rybář mě odmítl převést. Tak se převést sám. Aha, úle. Až sa mi histamín vylučuje, jak to vidím. Jak se ke mně mohla takhle zachovat? Kováč, kováčov syn. Zaujímavé. Ani památky. Svatby mám rád. Vítej, vítej. Dobrý den. Jak mohu pánovi pomoct? Kdo jsi? Mistr Zlatá ručka k službám. Práce všeho druhu. Výroba předmětů zvláštních a netypických, jakožto i úplně obyčejných. Kovářství normální, umělecké stolařství. Wow. Jsi všestranný. Je třeba z něčeho žít. Proto se zabývám spoustou věcí. Navíc mám velmi drahého koníčka. A to? S bratránkem z Vizimy a švagrem z Novigradu zkoušíme postavit létající stroj. Už jsme jich několik udělali, ale nefungovali. A teď musíme navíc platit i léčbu pilota. Aha. Ano? Berengar říkal, že znáš legendu o Havranovi. Zajímá tě Havranův život? O tom nic nevím. Mě zajímá technologie. Jeho zbroj to byl přelomový skutek v oblasti platnérství. Jehož bylo možné dosáhnout pouze díky pokrokům v metalurgii a hutnictví. To je velmi zajímavé, ale ta zbroj... Mohl bych ti povyprávět o zvláštnostech té zbroje. Dobře, ale pamatuj, že se nevyznám v metalurgii ani kovařině. Z Havranovy zbroje se dochovaly jen tři části. Nárameníky, chránič nad loktí a rukavice. Na jejich výrobu bylo použito vysoce kvalitní železo a nejnovější technologie. Žádná mizerná temerská výheň. Gnómové nás technologicky předběhli o celý věk. Pod horou Karbo najdeš opravdové hutě, výhně, věci, o kterých se nám ani nesnilo. Můžeš mi konečně říct něco o té zbroji? Ech, promiň, je to fascinující téma. Jak chceš. Díky řečeným technologiím se dá vyrobit zbroj, která je ohebná a přitom tvrdá. V podstatě nezničitelná. Jak jsem řekl, z celé zbroje zůstala jen část. Pokud chceš vytvořit celý komplet, musíš najít materiál a někoho, kdo bude schopný ti zbroj vykovat. Nějaké návrhy? Prohledej krypty, kde jsou pohřbeni velcí rytíři. Gráfové z rodu de Reuter prý takové zbroje nosili. Měli by se hodit na překování. A schopného řemeslníka asi budeš muset najít ve Vizimě. Já se na takovou práci nehodím. S Bohem. No dobré, až tak veľa... tak veľa sme sa nedozvedeli. Ha, zákazník! Proč takové překvapení? V Bahnicích se moc neobchoduje. A já nejsem žádný obchodník jako můj taťka. Taťka? Můj otec má dílnu naproti, ale já se prý na kováře nehodím. Tak mi přikázal prodávat zbraně, jenže když je nikdo nekupuje. Ale s otcem je lepší se nehádat. Možná tě chtěl nějak zaměstnat. Možná. Strašně ho štve, když za ním pořád chodím a na něco se ho ptám. Takže tady mám sedět, držet zobák a prodávat tomu, kdo chce koupit. Ale to má celkom pekný sortiment, chalanisko. Tak Valhyr je pekný. Wow. Dobré.
Zajímavé. No dobré. Rozhodně jsou to velmi zajímavé kousky. Ještě jsem tu viděl... A však ono... Okecnout můžem každého. Je kdo toto? Prý jste dlouho věcí. Já bych ale nechtěl žít déle než můj otec a děda. Máš trochu recht. Tak fešák, to znamená, že... Já jsem na ostrov, ale ten mrzout rybář mě odmítl převést. No dobré, tak si to sejveneme. Co kdybych se s ním seznámila? Tak. Bláznivé holky, co kecají? Berengar je rozhodně hezčí než ty. Nějak nemůžu zapomenout, že panu v břehu jezera. Proč mi... Jako zaklínače tě asi zajímají příběhy o potvorách, viď? To... A... Řeknu ti, co vím o upírech. Ale neměl bys nejdřív něco k jídlu? Dobře poslouchej. Dávej si pozor na Alpy. Jsou to strašliví upíři, co mají zuby jako nože. Jsou tiší jako kočky. Připlíží se a zakousnou tě. Přikradou se do domu, často v podobě černého psa a sají krev spícím lidem. Sluneční světlo je promění v prach a odežene je i nezlomná víra nebo pohled na panu, ale musí být opravdu netknutá a takovou dneska těžko najít. Zajímavé. Pěkně. Dobré chlapci, ještě někdo někdo? Jsem rád, že potkávám slavného bílého vlka. Jako malý jsem chtěl být zaklínačem. Když jsem vyrostl, děkoval jsem bohům, že se to nestalo. Drž se dál od našich rusalek, zaklínači. Jsi zaklínač, že? Ano. Možná bys mi mohl pomoci. Můj bratranec ve Vizimě umírá na kousnutí nějakou jedovatou stvůrou. Felčaři mu neumí pomoct. Neznáš náhodou nějaký protijed? Co to bylo za tvora? Prý Garkain. Připomínal muže, ale měl netopíří křídla. Víc o tom nevíš. Byla to hrozná stvůra se znetvořenou hlavou a strašlivými zuby. To by mohl být Garkain, jenže ti nejsou jedovatí. Ale můj bratranec je opravdu otrávený. Možná mrtvolný jed. Ano, vzpomínám si. Garkejni často žerou mršiny. Pro boha. Po sežrání nakažené mršiny se Garkain mohl stát přenašečem. Felčaři by to měli zkontrolovat. Díky, hned jim dám vědět. Věděla jsem, že mě nesklameš. Díky. S bohem. Zajímavé. A mě to bude mít konsekvence. Zdálo se mi o světě zamrzlém v ledu. V takovém vedru je to docela osvěžující sen. Jako malý jsem chtěl být zaklínačem. Když jsem vyrostl, děkoval jsem bohům, že se to nestalo. Alvin tě obdivuje. Já bych som radšej stretol asi krčmu alebo také niečo. Svatby mám rád. Ta Alina se mi fakt líbí. Zaklínač? Taková práce se pro slušného chlapa. Ten zatracený rybář mě odmítl převést na ostrov černého rybáka.
Viděla jsem u jezera rusálku, ale přišlo mi divné, že krvácí z úst. Ptala jsem se na ní zaklínače Berengara. A co říkal? Prý to ve skutečnosti byla Bruxa. Jak víš, co je to Bruxa? Když jsem byla malá, babička mi vyprávěla o upírech. Pověz mi o nich. Bruxa je upír skoro tak strašný jako Nosferatu. Bruxy bývají hezké, takže snadno svedou bláznivé kluky. Užijí si s nimi a pak z nich vysají život. Bruxy přivolávají noční můry. Obvykle mlčí, ale dokáží i příšerně křičet. Naštěstí nesnášejí česnek. Jo, a zneškodníš je useknutím hlavy. Díky. Jestli někdy Bruxu potkám, určitě ji praštím česnekem a pak ji hned useknu hlavu. Jsem ráda, že jsem ti pomohla. Já se nudím. Bělovlasí! Tata slíbil, že... Ano? Těší se tvá sestra na vrátky? Je šťastná a na svou mladší sestru kašle. Alina si to štěstí prostě nezaslouží. Ach jo, jak já tu couru nenávidím. Vždycky měla, nač si vzpomněla. A teď dokonce ulovila Juliana, bohatého kupce z města. Neboj, však si taky najdeš ženicha. Lepšího než je Julian? Třeba toho, ach jak pro všechny trpím, Adama? Takový ubožák. Nebo myslíš toho poustevníka? Jinou volbu nemám. A viděl jsi ten prsten, co dal Alině Julian? Je na něm diamant větší než holubí vejce. Uklidni se. Ty se jí zastáváš? Jen si přiznej, že už si tě taky omotala kolem prstu. Já ji tak nesnáším, ale tebe nedostane. Radši se ti dám hned za nejbližším kamenem. Jen mi musíš dát hezčí prsten, než dostala Aliana od Juliana. Mám ten prsten. Ukaž mi ho. Musí být krásnější než Alinin zásnubní. No něco by som mohl mať. To je ten prsten? No budiš. Ukážu Alině, že můžu mít každýho chlapa. Ale... Dej mi pusu. No, dobře. Pitomá hra. Wow. V každom prípade to bolo dosť zaujímavé. A ja by som naozaj veľmi rád našiel krčmu, alebo čo, však niekde to musí byť. Niekde to musí byť... oni... Pekáreň... Adam... Starosta... To je zvláštne. Oni mě mrzná. Šel z zavůní mého čerstvého chleba, co? Dalo by se to tak říct. Všechno zboží peču z nejlepší mouky. A přidávám ještě tajnou přísadu, kterou jsem dostal od jedné nymfy. Něco potřebuju. Můžu ti nějak pomoct? Máš ještě nějaké další tajné přísady? Bohužel, i když znám ještě jeden recept, který jsem zatím nevyzkoušel. A co to je? To nemůžu říct. Jenže k tomu potřebuju bílý med. A to vůbec nevím, co je. Víš, co dělají zaklínači? Jasně. Jsou něco jako čarodějové, jenže horší. Horší? Jo, páč mají zvadlý koule.
Už musím jít. Snad někoho takového nemáš v příbuzenstvu. To je pech. Můžu ti nějak pomoct? Tak, ten bělý med, čo je elixír, aj mohli mať. Ale máme, nemám. Takže... No sa ho potom zamiešam. A tým, že čo s neho vie urobiť. Ale aspoň ten chlieb pre elfov, aspoň zatiaľ. Mám 20 orénů a chci za ne 5 bochníků chleba. Jenže bochník stojí 5 orénů, krát 5 to dělá 25 orénů. Pohodě. Môžem ísť, kto hľuviel. No čo? Fajn. Veľmi neprehľadná tá dedinka. Tu je kračma. Dobre, ale pôjdem najprv k Toruviel, až potom do tej kračmy. Tým pádom vybavím aj toho elfského remeselníka, čo by teda mohol vedieť niečo o... Idem blbým smerom. Ach jo. Že išiel som blbým smerom. Dobre, to potom preskúmame. Toto je strašne orientačne náročné, treba povedať. Takto nepôjde. Perfektná voda.
Kde to je potom? Nie, do krčmy fakt nechcem. Prečo ma to vedie do krčmy? Denný chleba. Ak. Je to dosť chaotické. No. Treba povedať, že naozaj tá krajinka je urobená perfektne a je to možno ešte... Možno je to fakt najkrajšia lokácia, akú som v tejto hre videl. Je to... pekné. Poďme k elfíkom. Aha, hus. Ten rybár je fakt strašne ukecaný. Tento je tam. Elf a chytá ryby, no to je mi obrázok teda. To je úžasný pohľad. Elf s udicou. Aj, aj. Zvláštny chalan, fakt zvláštny chalan. A, teba chcem. Áno? Sháním informace o Havranově zbroji. Legendární zaklínačská zbroj. Můžu ti popsat její zvláštní magické schopnosti. Poslouchám. Základ vyrobili gnómové, ale dokončení provedli elfové. O Havranovu zbroj se zajímal mistr písní Tien Sail. Pracoval 12 dní bez přestávky. Každý pohyb dláta doprovázel písní moci. Podle legendy brnění Havranovi v boji zpívalo písně vítězství, dodávalo jistotu a uklidňovalo ho. Díky. Můžeš mi ještě říct, jestli jsou ty písně někde zapsané? Hledej v kryptách. Musíš nalézt hrob elfího mistra písní. Předměty svázané s životem mrtvého budou někde u sarkofágu. Zbohem. Zaujímavé. A jdeme za to, Ruviel. Pekné. Mhm.
takže toto je beznádejné a Toriel bude zrejme niekde vonku. Ano? Koupil jsem chléb. Věděla jsem, že nezradíš. Tady máš 5 bochníků. Děkuji ti. Možná se nám konečně podaří zastavit spirálu nenávisti a přijmeme se navzájem takový, jací jsme. Fajn. A teraz je naozaj otázne, že kudy dál. Asi by som mal ísť pozrieť Alvina. V princípe aj Marigolda. A skúsim nájsť toho kniaza Ryboludí. Snáď sa mi to podarí. Uha, no nie, som si dvakrát istý, že tam je. To je tá malá. A tu je ako čo, trvalé príslušenstvo. No ale není tu chalan. Ešte otázka, že či nie je niekde nalezený. Ale fakt to vyzerá, že asi nie. To je ale nuda. No to je. Takže by som tak povedal, že... A prebrodíme. Aha, nejde brodiť. Proste vrátime sa do dediny a uvidíme čo ďalej. Čiže treba po iných kryptách pozerať, nielen po tejto. To vôbec nie je dobré. Tam vlastne idem. Krčma, áno, to by sedelo. Tým som celkom zrovnaný. Je tu krásný a okouzlující holky. Dal bych si něco dobrého. No dobré, tak pojďme na to takto. Výveska.
O. Běhačky. Opentromorfy. Vyverně vajcia. Piliškovia. Alpy. Krása. Tak si to poďme poprečítovať ešte. Čarodejnica. Wow. Vyverne vajce, ja som tuším dokonca aj mal. Vyzerá celkom seriózne. No, a keďže potrebujem uvoľniť inventár, možno ešte predtým, ako reálne vleziem do krčmy, pôjdem za starostom. To ale necháme na ďalšiu časť, pretože si nutne musíme dať technickú prestávku. A preto sa zatiaľ majte pekne a behom nejakej hodinky a dvoch sa stretneme opäť.